Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Zartosy, no za koho jinýho. A máme před sebou bitvu, jakou, ptáte se možná, bitvu proti jiným pirátům, a ne proti těm hlavním, ale prostě byl na moři poklad, tak jsem ho šel sebrat. A to musí opravit, ty poklady, když jste v tom rychlém pochodovém postavení a přijedete k ním, tak je nemůžete sebrat, musíte změnit postavení, ale vy musíte jakoby vyjet z nějakého kruhu kolem toho pokladu a pak tam zase najet a to vám sebere ty bláho jako skoro všechen pohyb, takže velký nesmysl, to mi přijde pitomý, ale teď mi to tam vyskočilo, že buď tu můžu mít hrstku jenom nějakého pokladu, anebo můžu prostě mít celý velký poklad. A vzhledem k tomu, že tuhle mechaniku jsme si ještě jako neukázali, nebo respektive jsem ji neviděl ani já, kdy vlastně bojujete o ty poklady a hlavně kolik z toho jako bude, tak si to teďka ukážeme, zabojujeme si to. Já jsem myslel, že to přeskočím, že si to zabojuju jenom jakože pro sebe, ale tak je to bitva, já nevím, mě ty bitvy baví tak nějak ukazovat asi nejvíc ze všeho. A je to prostě sranda s těma bitvama. Takže my si to zabojujeme a uvidíme, co dostaneme. Můžeme se aspoň kochat, nebude to nějak extrémně jako náročná bitva, si myslím. Zas ale se nemůžeme úplně nevěnovat bojování, protože nás čeká boj s Itálií? Ne, s Carcassonne. Carcassonne, Itálie už je mrtvá, zničena. Takže nás čeká boj s Carcassonne a my tak nemůžeme úplně si zde dovolit nějaké extrémně velké ztráty. Jo, já jsem si teďka říkal, proč já sakra nemám Arnesu na tom Prometeanovi, a to bylo vlastně v tom jiném Let's Play. To byl jiný život. To byla jiná Aranesa. No já jsem zvědavý, jestli budeme muset útočit, no možná nebudeme muset, protože my je vylákáme. Zkuste sem, protože tyhle joudové, to jsou ty mají ruční děla, kolik mají dostřel? 90. A dostřel 90 je... dostřel 90 je slabý. Tohle je strašně stejně vtipný, že ten pohyb jejich zigzag v podstatě je takovej... tak je to tím, že jsou zombie, nebo že jsou ožralí piráti? Asi něco od každého trochu. Změníme trošku cíl. Jo, možná bychom mohli... Kde mají ty druhý? Oni mají tady parchanti. No s tím asi poradí naše sirény. Oni mají dva zkušený regimenty těch hlubinných stráží, což bude docela problém asi. Mají nějakou... Mají něco negativního? Nebo nemají? Ne, nemají. Vodní výhoda proti pěchotě. Teoreticky by si s tím mohl poradit tady náš skvělý truchlivý děs. Já jsem tak jako odhadoval, kdy jako kam to dát, aby to zasáhlo co nejlíp, a mám takový pocit, když jsem se teďka editoval jedno video, tak jakoby zhruba takhle, možná já jsem to teďka nechtěl teda pustit upřímně, ale možná kdyby tahle linie byla tady, tak by to bylo úplně nejideálnější, uvidíme teďka. No, ono taky záleží, jak ty jednotky jsou rychlí, že? Trošičku. Jo, to jsou dav pirátských zombí s těma dřevcovejma, to je v pohodě. Aranesa... To dá semhle, to je v pohodě. Vy... Počkej, ne.
Vy útočíte stále na ně, což je zbytečné. Útočte teďka na tyhle střelce, ať nás neotravujou. Vy útočíte na ně, to je v pořádku. Vy neútočíte na nikoho, tak já vám teda... Já vám poradím, jo. Hele, že jste to vy, tak já vám poradím, na koho jakože byste mohli zaútočit. PT si počká se svým kdákajícím ovocem. A nebo ne, PT ho... To není PT. Kde je PT? Jo, PT je až tady. Sakra, ok. To nevadí. PT zkus pálit na ně, tak. Palte na ně, tak. Nalákejte je. Co říkáte na to, hlubinné stráži? Ale já myslím, že jo. Uiii! Truchlivej děs. Zkuste to takhle. Zkuste to, ovládáme teda naslepo lehce, nevadí. Zkuste to takhle. Výborně, zkuste to tak a teď už to potřebuji vidět. Svobodná kumpanie dostává lehce zabrat. Tak, počkat. Vypalte sem, děkuji. Vy všichni, palte sem, ano. Tak, vy už nemáte, vy jste to všechno vyházeli, všechny ty bomby. Ježišmarja, vy si to musíte nechat taky něco, jako ježiš. Ach jo, to je s váma práce, kde mám ty střelce, nemám tady. A co střílíte na nic? Tak střílejte dál. Vy byste mohli pálit stále na ně. Já myslím, že jako úkoly jsou rozdány. PT asi nemusí nikam přispěchávat. To je... Jo, víte co? Já na tohle zapomínám, sakra. Tohle dej. Prkníka. Furt na to zapomínám. Tohle je rychlost? Ne, odolnost obrana zblízka. Zastav se. Pojď sem. Běžte, útočte. Pojďte, útočte. By se mohli vzát třeba? Jo. Už se vzdávají. Už jsou. Jo, oni to byli úplně jako upíři. Myslím, že to byli jako piráti naši. Nevadí? Doufám, že naše ztráty nebudou příliš veliké, abychom mohli okamžitě zaútočit proti... No okamžitě, my se tam nedostaneme okamžitě, ale jako co nejdříve, řekněme, co nejdříve proti Carcassonne, to by bylo super. Nemuset se zdržovat. 1251 rozmístěno proti 991. My doplníme, ano, peníze ujdou, věrnost, doplníme, tak, schválně, co jsem teďka získal, ok, dostali jsme mapu a blištivou zástavu a na 6 kol růst pro všechny provincie a příjem ze všech bodů o 10%, takže to jsou jako 300, myslím, ne, stovka něco tam bylo. Protože bychom měli 2800 předtím. Teda jestli už se započítalo teďka? Nevím. Tak to bych možná bral radši těch 1000 zlatáků? Nevím. Doplňuje někdo? Doplňujete vy o 7 vám chybí. Když přepneme, tak asi nebudete doplňovat, co? Ne, doplňujou stále, ok. Dobrá. Tak, snad příště budeme moci zaútočit, to je hezké. Jo, já tu mám sama velrybí návnadu,
Já jsem si tady postavil přístav, neostavím tady přístav, protože tady jsou dvě budovy za 4000 a tahle dává plus 200 a tahle dává plus 200 plus je tam posádka, plus dává růst, plus odemyká, no, takže prvé tohle, pak zbytek. V Miragliánu musíme samozřejmě úplně prioritně vystavit obranu, takže tohle má prioritu především. Tady se obléhá, nebo co se tady děje, sakra? Tady to vypadá, že se to obléhá. V Alhajku... Já jsem si říkal, proč mám celou dobu nějaký divný... nějaký divný zvuk a já mám blbě zapojený sluchátka. Říkal, to je jaký nekvalitní, ne? Pro boha, co se děje? jo. Přemýšlím, jestli mu ještě něco naverbovat. Aby měl z těch lepších jednotek. Asi mu dáme truchlivý děs a dvě tyhle sty. To... Příští kolo dáme ty dvě. Tak, to jsem zapomněl tady u tohohle. A ty to nesmím zapomenout. Pak mu dáme ty obyčejné jednotky, co tam má. Doplníme to. Tak, a pirátský kodex, náklady na verbování šlechtice, zkušenosti pro jednotky Dev Zombie. Platí to i pro ty, který jako vytvořím normálně, jako tím special verbováním. Za 6 kol náklady na výstavu budov pro budovy infrastruktury, příjmy z nájezdu, poskytuje tvé frakci stoupence. Okay. To se takový jako imunita vůči přizvědění ztrátám zbouří autesu, to by se docela hodilo. Rychlost doplňování ztrát, to by se taky docela sakra hodilo. Provincie, náklady na udržování prodav. To je všechno, tady jsou samý bonusy pro ty obyčejné základní jednotky. Tady máme, ale dáme tohle z toho teďka. Jo. Mně by se docela líbilo, kdybych to vyraboval nějak, třeba taky získal nějakou hotovost. To by bylo hezký. Hnící zásoby dřeva. Proč máme... Okay. Tak tohle je výborný teda, to je paráda, samý lepší věci. Flotila trpí, náklady na výstavbu plus doba stavby pro budovy lodí, nakolik je to kol? No 3 kola. Já teďka určitě asi 3 kola nebudu plánovat stavbu něco na lodích, takže... Asi tohle? Jo? Podpořit naše sídla, no. Spíš jako nepodpořit ten zbytek. My se přiblížíme... Jo, on tady má dvě armády. Jo, to je tady jejich čarodějná víla. Co kdybychom je porazili všechny? Uvidíme. Hrabě Noctilus nevím ani kde je teďka, takže to bude zajímavé. Ty teda verbuješ, takže my ti dáme dvakrát svobodnou kumpanii. A verbuješ to všechno. Tady můžeme tohle, tady můžeme spousta budov. Já teďka úplně asi nic nechci, tohle by bylo jako ideální. Teďka asi úplně nechci nic budovat. A můžeme když tak v Carcassonne pak vyhlásit válku. My jsme 16, co se síly týče, což je docela fajn. Lupiči Sport Royal. Severší nájezdníci, kde jsou, pro boha? Asi neuvidím. S nima hlavně ani nemůžu nějakým způsobem vyjednávat, obchodovat. Dobrá.
Nic jiného na práci, tady jsem zvědavej, co tady vznikne. Nájezduje své vlastní území. Chytrá to víla. Konfederace zelenokošců a kmene krvavé ruky. To se dalo čekat, to už jsem jednou viděl. Fušeřina, příjmy ze všech budou minus 10%, je krásný, jako, what the? Co mi to ta hra dělá? Strážci grálu, to už je lepší pěchota. Zbrojnoši, zbrojnoši se štíty, zbrojnoši dřevcové zbraně, to už nejsou úplní amatéři tohle. To už jsou panáčkové, který už jsou trošku jako vycvičený. Yeah, I seek the lady, but... OK. Jo, to jsou já jsem si říkal, proč si tak zlobějí na mě, ty lidičkové tam. Dobrý, pohodě. Taký záblesk. Hele, uděláme prvé tohle teda ještě. Všechno uděláme, kolik to stojí? 2650, OK. Vyraž pro poklad. Full speed ahead, ano. Tak, no a co s tebou? Zautočit či nezautočit? Ona má 16 regimentů. A zde má dalších 8, což je blbé. 8 ne nějak asi úplně silných, ale přesto je to 24 regimentů proti mým 20. Kolik ona má sídel? 4, OK. I'm no mermaid. Já se nechci vylodit přesně tam, kde na mě bude moc zautočit. Je hrabě Noctilus. Jo, já se nechci vylodit tady, protože to je moc blízko toho sídla, takže kdyby na mě vyrazila, tak... my můžeme? No to zapomínám, tohle je docela fajn, oni nepotřebují žádný pohybový cosik a můžeme rovnou... To máme předražený, myslím, že ještě, že jo? Ještě dvě kola. Oni nepotřebují žádný pohyb na to, aby udělali to táborový postavení, což je docela fajn. Hrabě Noctilus se obávám, ale že zautočí, no, tak tím nám to vyfoukne trošku. Což je nemilé, no. Ale co se dá dělat, já nevím, jestli přímej útok by byl zrovna docela chytrej. 6200 přístav další. Ale jo, pojďme na to. Máme docela... Ještě vybereme teda tohlensto, upíří nákaza, to se mi líbí, ta upíří nákaza, náklady na probuzení mrtvých. Ale podpora pěchoty je super. Klan Angrund byl trošku, nebo bude trošku zaměstnán, Styrland jim vyhlásil válku, takže krása a pohraniční knížata vyhlásila válku zelenokošcům, evidentně když jim zabrali území. Tady už je to Zandry, asi... já teď nevím, který poklady se dají vzít. Jo, tohle se dá vzít. Aniž byste museli vystoupit z postavení. Tam ten poklad, co jsem vzal tady, to byl myslím, že ten, který dřív dával 5000 zlaťáků. Hele, Bilbali můžeme zabrat, když už. Počkej, what the hell? You honor me. Vanessa Libu zůstala tady v sídle. OK. Já sice nemám žádné... Budeme točit z první, protože já si ani nemůžu moc dovolit tam se trvávat a stavět nějaké oblíhací tentononci, protože ona se vrátí a zautočí na mě.
A pojedeme zase proti něm. Sice nebudou mít hradby, ale bude jich 26 nebo ještě víc, ještě tady mají šlechtice dalšího čtyřkovýho. Takže... Hele, myslíš... Jak jako můj druh? My jsme stejný druh, jo? Podívej se, s kým mluvíš. Já jsem pravděpodobně nějaká tvoje sestřenice nebo něco podobného. Najednou už je to zelený. Ou! Hřbitov Galeon! O, počkej. To je jako její hlavní město? Ou. Jedna, dva... Dva, tři, čtyři, pět, šest, ok, sedm. Jo, už jsem si říkal, že tady jsou dvě lodě a říkají tomu hřbitov. No, Maelstrom aktivní, to je hezké. Takže Jovana odplula se, odpochodovala sem a náš Noctilus je kde? Noctilus zmizel. No, ale my teďka vyhlásíme válku teda Bretoncům, nebo teda Carcassonne. A vyhlásit válku, jasně, ty už jsou ve válce. Takže uděláme útok. My nebudeme čekat na oblíhací stroje, protože posádka není kdo ví jak velká a není na tom nejlíp. Mají ztráty, takže rovnou hradby mají, my máme ale moždíře a máme nějaký, jak se tomu říká, žebříky, že? Takže, jak to vypadá? Jak to vypadá na bojišti, průzkumníci? Přineste mi nákres krajiny a jejich sídla. Ano, dvě brány, jedna, druhá. Výborně. Útok. Pojďme zautočit. Teoreticky se mohl jedno kolo čekat, protože ona by to za jedno kolo nedala. To jsem teoreticky mohl. To je pravda. Ale už je na to pozdě. Takže pokračujeme. OK. Člověk během toho loadingu má občas... Hodně času, přemýšlet nad různými věcmi. A já jsem tak přemýšlel, ono to je velký sídlo. Já tam nebudu dělat zátoku, já to prostě zaberu pro sebe, sakra to velký sídlo. Proč ne, že jo? To je, jako velký sídlo je velký sídlo. Jenom malý sídla budu objíždět a zátokovat. Já myslím si, že bychom měli soustředit veškerou sílu tady na jednu bránu asi. Možná poslat dvě svobodné kumpanie. Teoreticky by je neměli vidět. Nevím, jak je to možný, třeba mají slepý pozorovatele. Hlídky, ale je tomu tak, takže je nevidí. A my to uděláme tedy tak, oni mají žebříky, takže pošleme, jo, tihle sem, tak výborně. Střelci půjdou za nima, budou střílet. A na psi se minule zapomněl. Psi zatím zůstanou skrytí, možná zde. Bude lepší. Stejně tak jako pro Meteani. No, vy se tam asi nejdete, dobře, tak jo. OK. S váma vy půjdete čím širší, tím lepší, protože on to je docela silný.
a bude to celkem bolet. Teď by mě zajímalo, jestli sirény můžou lézt na žebříky, to asi brzo zjistíme. A ty bys mohl jít v čele, vy byste mohli jít za nima, jo, vy jste vlastně ty, blbče. Tak, kde jsou tyhle? Tady jsou. Tady jste hrdlořezové, ano, všichni jsou to hrdlořezové, takže ty sem. A PT ho nejlíp přestřelce má, ale PT prostě půjde taky dopředu. Takže zahájíme bitvu, zapauzuju to, protože jsem označil samozřejmě všechny, ale vás ještě nechci poslat, ano. A teď vás takhle hezky přepošlu sem, takhle, ideálně. Jo, výborně. S tím ale, že vás pošleme jenom sem, protože dál jít nemusíte. A vás pošleme jenom sem, protože taky dál nemusíte. Výborně, bránu neobsadili, to znamená, brána je neobsazená zde. Takže vpřed. Pal, pal, pal. Jo, vidíte, to bych mohl zadat. Sem a sem. Na střelecké jednotky palte. Na co pálíte? No, tak se mi to líbí. Škoda, že nemůžeme střílet teda na hradby těma zubarskýma půl, ne, 24-librovýma dělama. Půllibrový by byly asi docela slabý. Svobodná kumpanie tady dělá obchvat. Mé skryté jednotky byly odhaleny. Jak je to možné? Rychle se připravte! Na žebříky! A co vy tady děláte? Proč se nikdo z nich nepřesouvá? Tady chudák samotnej, jak se jmenuje? Robin Wolesley. Tady samotný chudák. Ještě, že máme ty moždíře teda. Zaměřte se na tyhle. Ty vypadají docela nebezpečně. Vy sem. Ty zombie jsou strašně pomalí. On mi možná otevře bránu. Ne, sirény můžou nahoru, krása. Vypalte sem. PT, pojď nahoru. Ne, pojď sem. A tam půjdou, ano, to je jedno. Pojď sem. Tady připravte střeleckou pozici. A palte na ty halapartníky, tady už jsou naše svobodní kumpanie. Zautočte na ně z boku. Vy tam děláte, prosím pěkně, poškodí... Okay. Jo, to je úplně neúčinný, takže vylezte tady na hradby. Může mi někdo říct, kde mám... Já mu zadám, aby lezl sem a on to obchází celý a Aranesa to samý, protože oni už tam mají zadaný jako první tyhle ty jednotky, tak ono to jako nepřepíše ten rozkaz. What the fuck, to je blbý. To je blbý, to se mi nelíbí, že to takhle jako nepřepisuje. To ne. Ježíš, ona to nemůže udělat na hradbách. Proč?
Přestaňte pálit, na hradbách jsou naše jednotky. Hoď tam grákající ovoce, výborně. Co tady ta svobodná kumpanie? Před, zaberte střed. Jo, ten je až tamhle. A tam je jízda, ojojoj. Zemanská jízda. Ne, na Zemana ne, na Zemana nejdeme. Před. Ty si tady hraješ s kým? Hraj si s těmahle, který neutíkají ještě. Sirény, výborně. Jo, on nemůže ani to... Ne, on to hodil. OK, pal na ní. Připrav tu svoji mega mušketu. Prázdko, to byl headshot minimálně. Tak. Takový sniper tady. Piu, ty kráso, ten dává pecky. Zemanská jízda. Hele, schválně. Jak zemanská jízda ví, že já budu pálit? Neví. OK, dobře. Proč používáme koule z papíru? Proč používáme koule z papíru? Ne, palte. Foja, ano, foja, tak. Autočte na ně, tak. Vpřed, tak. Pal, tak. Výborně, easy peasy. Pokud to trvalo, žádný ztráty. Dva regimenty v záloze stále. Jednoduché. Druhlivý děs si tady hraje s kopíníkama. Ale nějak mu docházejí hračky. Okay. To bylo jednoduché. A my to obsadíme a budeme mít další velký sídlo. Ano, ano, ano. A to je přesně jakoby ten... To, jak je to situační, že i ta jedna kampaň, co jsme měli předtím, tak tohle sídlo zabrala flotila hrůzy a už to nepustila. Jo? A my v podstatě jsme neměli šanci to získat, aniž bychom šli do války s flotilou hrůzy. Což je jako docela nevyhnutelný v téhle kampani, nebo asi je to jeden z vašich cílů taky, je porazit, ale nemyslím si, že třeba úplně ze začátku je to nutný, nebo jako může být asi, proč ne? Ale já se tomu radši teďka vyhnu. A teďka oni to sice zabrali, myslím, že, a ona tam je ta posloupnost, že to zničí bestie, že to patří Estály, pak to zničí bestie, pak to zabere flotila a tady ale v téhle kampani, co teďka hrajeme, přijelo Carcassonne a zabralo si to pro sebe. No a flotila už to nezabrala zpátky, takže to byla jakoby ta změna. Si připravíme v nějakým nahromnice o den více, že člověk tady jako má ty možnosti. Bombardíři nezabili nikoho vůbec ani. Vítězství. Ztraceno 73 a to se Bretonci bránili a my jsme neměli žádný obligací vybavení. To je úplně, to jenom dokazuje, jak je to slabá frakce. Si myslím, že to je velice slabá frakce. Ale jo, měli jsme samozřejmě lepší zkušenější jednotky budíš. Ale jako jenom 73 udělali, no. Ono zase čím by to měli udělat, no. To je taky pravda. To se asi dalo čekat, ovšem na druhou stranu pak nechápu tu rovnováhu sil, kterou to tam ukazovalo. Nejedno. Původní plán pirátskou zátoku teda rušíme a my to budeme okupovat, protože to vezmeme pro sebe. Je to velký sídlo. Paráda. Takže tu jsme zabili, meč Berserkra jsme získali a máme novou vlastnost, pohyblivý dosah v kampani, 10% přirozené ztráty, celkové ztráty, minus 5, no to je krásný, všichni jsme vylevlovali. Hele, to je super, Robine, nenasytný útok, síla zbraní, ty budeš vraždící mašina, hele. Nevím teda, proč jsem měl zrovna vybranýho jeho, jakože, nevím. A může ještě PT věd. To bude sám zpět na Aranesu. A Aranesa
Už můžeme dál, nemůžeme. Máme kolik tady máme? 5 máme, tuže nemůžeme. 6, aha, to je zrada. Tohle je samozřejmě teďka. A nebo jí dáme Prometeana. To je dilema. A nebo tohle, to je taky veřejný pořádek minus 5 zdejší nepřátelské provincie, to je hezký z nájezdu. Hezký. A tohle se mi teďka líbí. Mám 5 sartosanských regimentů. To je krásný pohybový dosah kampaní, hezký. Budeme pokračovat takhle. Můžeme PT ho? Ne, PT už taky nemůže se. PT už se taky nemůže hýbat. Bylo dohejbáno. My jsme tím trošku oslabili pozici teda toho v té flotily hrůzy. Protože teďka mají tady ne dvě, ale jedno velký sídlo. Mě zajímalo, kam se vydal hrabě Noctilus, nevím. Jako fakt by se mi líbilo mít celou tuhle zátoku. To je taky asi takový váš cíl, jako. Ale nejsem si úplně jistý, jestli se nám to podaří. Tady jsme se taky dohejbali. Jo, tady řádí Toon Kings, výborně. A my jsme se dohejbali i s touhle epizodou. To bude pro dnešek vše. No, oni mají tady sídla ještě až. A to je malý, velký? To je malý. Hrad Carcassonne nemá někde ještě. To bude taky někde na pobřeží. Není to tady? No. To bude pro dnešek vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.